Ahoj, vítám u naslouchání. Pokud nám ze života odejde někdo blízký, tak si dovolme cítit zklamání, cítit smutek, cítit bolest, protože to je první krok k našemu uzdravení. My však často máme tendenci dělat pravý opak a snažíme se na povrchu tvářit, jako by se nic nestalo, a snažíme se to, co cítíme, potlačovat. Ale to je v podstatě to nejhorší, co můžeme udělat, protože pokud naše emoce potlačujeme, tak jim dodáváme energii a oni se potom dostanou, vyplujou na povrch v naprosto nevhodnou chvíli a takovým zcela nepřiměřeným způsobem. A proto si dovolme skutečně projít takovým obdobím smutku, zármutku, protože je to naprosto přirozené. Také pokud z našeho života odejde někdo a my nevíme důvod, nevíme proč, tak je dobré si nezapomínat na to, že v tom není nic osobního, protože v našem životě ne každý má v něm zůstat natrvalo. A je řada lidí, kteří naším životem skutečně jenom procházejí. A pokud nastane taková situace, tak my často máme tendenci obviňovat a ukazovat prstem, ať už na toho druhého, anebo sami na sebe. A zase pomůže to, když si uvědomíme, že nějaké obviňování v podstatě naprosto nezmění nic na tom, co se stalo. A tak je lepší snažit se tu situaci přijmout taková, jaká je, i když se naše ego může cítit dotčené a může říkat, jak si to ten druhý vůbec mohl dovolit nám něco takového udělat. Ale skutečná láska není o vlastnění a je naopak o vzájemném porozumění. Také je dobré si připomenout, že my se ve vztazích učíme velice mnoho důležitých lekcí. A tak takovou tu situaci, ve které se nacházíme, může velice ovlivnit náš přístup k ní. A to, když si uvědomíme, co všechno se z ní můžeme naučit. Tady je dobré si položit otázku, zeptat se sebe sama, co můžeme příště dělat lépe, v čem se můžeme zlepšit, co můžeme dělat jinak. A pokud si dokážeme na tuto otázku odpovědět, tak už to nás posunuje zase o krůček blíž k takovému harmoničtějšímu vztahu. A pomáhá nám, nebo nám může pomoci také přístup, že my nepotřebujeme ve svém životě držet nikoho, kdo nepotřebuje nás. Protože skutečně pokud někdo nestojí o naši přítomnost, tak je mnohem lepší vzít to jako možnost něco uzavřít a jako možnost udělat v našem životě místo někomu jinému. My také v této situaci mnohdy můžeme mít pocit, že je to konec světa, protože my jsme věnovali do toho vztahu spoustu svojí energie a spoustu svého času. A proto je v tomto období velice důležité a je to ještě důležitější než kdy jindy věnovat dostatečnou péči svojí fyzické stránce a také kvalitní stravě. Protože to nám může pomoci vrátit se ke své síle a ke svojí vitalitě. Také může pomoci to, když dokážeme tomu člověku, který odešel z našeho života, přát vše dobré. A tady zase nastává takový trošku problém, kdy my se často stáváme naopak zahořklí. A když se nám podaří opustit takové pocity zrady, nedocenění, zlosti a
přesunout se v podstatě více do svého srdce, tak nás to pomůže vysvobodit se z toho zajetí ega, být šťastnějšími a skutečně vrátit se ke své síle, která leží právě v našem srdci. A pokud my jsme v nějakém vztahu, kde ten druhý necítí to, co my, tak je dobré si uvědomit jedno, že v tomto případě nejde o skutečnou lásku, která je vždy oboustranná. A pokud dojde ve vztahu k rozpojení, tak je to vždy takový ukazatel, že zde nebyla dostatečně rezonující energie. A také nám může pomoci to, když si uvědomíme, že na Zemi je v tom bezpočtu lidí, kteří se zde pohybují, je vždy někdo, kdo bude velice rád v naší přítomnosti a že si dřív či později k sobě najdeme cestu. A takovou další věcí je to, že než se pustíme do nějakého dalšího vztahu, tak je dobré ponechat si takové období na zotavení se, na to, abychom uzavřeli ty staré věci a abychom v podstatě byli schopni do toho nového vztahu vstoupit s takovým novým pohledem. A v životě to bývá tak, že nové začátky k nám přicházejí většinou přestrojené za bolestné konce. A tehdy, když se nám zdá, že se nám vše začíná rozpadat pod rukama, tak se to naopak může začít teprve dávat dohromady. A život nám vždy k nám vždy přivádí ve správnou chvíli ty správné lidi. A tak si uchovávejme důvěru, že k nám zase v pravý čas přivede toho, kdo nám bude pomáhat se dál vyvíjet a my budeme pomáhat dál se vyvíjet zase jemu. A tak zůstaňme otevřeni novým setkáním. Tak ať se vám daří co nejdříve najít svoji ztracenou sílu. Mějte se krásně a spoustu radosti.